ty smrti se všetci snažili udržet na nohách. Ti, čo nevydržali, dostali kulku do čela. Mezi nimi aj můj otec na cestě zo Sachsenhausenu. Ti, kteří prežili, někteří založili rodiny. Ale mlčali. Byli to svědkovia, kteří mlčali. A jejich děti byly označené jejich mlčaním. A jejich děti jsou označené tajemstvem svojich rodičů.